Hezký den, vítám vás u dalšího vydání Ponte Reports. Mým dnešním hostem je Miloslava Kučerová ze společnosti United Energy. Hezký den. Dobrý den. Máme tu léto a s létem do Mostu přichází odstávka teplé vody. Je opravdu potřeba, aby ta odstávka byla každý rok? Tak uvědomi si, že ta technologie je v provozu v podstatě 365 dní v roce. To znamená opravdu každý den. A bohužel nemůžeme se vyhnout odstávkám už z toho důvodu, že některé diagnostiky, oprava či údržba nelze zrealizovat za provozu. Takže opravdu nutné jsou. Co všechno se při té odstávce děje? Jak jsem řekla, jsou to revize, jsou to diagnostiky, kdy vlastně zkoumáme i tu životnost toho potrubí, toho tepelného zařízení. A tím pádem se dělají i opravy a rekonstrukce. Třeba v letošním roce máme velkou rekonstrukci tepelného napáječe v Litvínově. Jaká všechna zařízení, kromě kontroly, je potřeba prohlédnout a třeba i vyměnit? Tak nejsou to jen tepelná zařízení, horkovody a potrubí, kde jsou technologie třeba i dožité, fungující některý 40 let, ale je to třeba i zdroj, kde se dělají různé opravy přímo na zdroji v Komořanech. Jsou ty opravy každý rok stejné, nebo právě někdy za nějakou dobu je potřeba udělat obrovskou revizi, obrovskou výměnu? Jsou různé, což právě poznáte podle toho, že i ty odstávky jsou různě dlouhé. Vezměte si, že v 80. letech minulého století bylo zcela normální, že odstávky byly po dobu 3 neděl, pak si nějakým způsobem ustály na 14 dnech. A teď pokud trošku to sledujete, jste z Mostu, tak ne vždy je celoplošná odstávka. Určitě není celoplošná odstávka pro obě města, jak to bylo zvykem. A naopak je více třeba lokálních odstávek, takže celoplošná odstávka vůbec není. A závisí to taky od toho, jestli je právě odstaven zdroj v Komořanech. A poslední 14-denní odstávka byla třeba v roce 2014. To znamená, že ten zdroj byl opravdu odstaven v roce 2014. Co velkého se v tom roce 2014 dělo? Já se přiznám, že to už si úplně nepamatuju. Mohla to být třeba oprava jedné z turbín, to už je pro mě příliš daleko. Nicméně to bylo něco, proč jsme museli vlastně ten zdroj odstavit a opravdu se to za toho provozu nedalo dělat. Těch odstávek už letos bylo několik, byly nějaké v červnu. Co tedy už proběhlo a co nás ještě čeká, ať už v Mostě nebo v Litvínově? Tak letošní odstávky v podstatě máme už skoro všechny za sebou, protože v Mostě to byly jakoby drobné lokální odstávky, i když teda jedna z těch větších akcí byla oprava nebo rekonstrukce tepelného napáječe v Čepirozích. Tam ta odstávka lokální byla skoro naplánovaná, teda skoro 21 dní, ale protože se týkala průmyslových objektů, tak se to odběratelů v Mostě nedotklo. Tam se nám podařilo tu odstávku dokonce zkrátit o týden, což je super. A jinak v Litvínově tam naopak nás čeká ještě jedna a tam bude celoplošná odstávka pro Litvínov a pro Janov, protože dochází k největší investici v tomto roce a to je právě rekonstrukce tepelného napáječe v Litvínově. A to je to, co jste se ptal, že v červnu už proběhly některé odstávky a tou první odstávkou byla právě ta celoplošná pro ten Litvínov. A teď ještě ten důvod, proč to tak je. A tak je to z toho důvodu, že vlastně my se snažíme, aby se to těch odběratelů příliš nedotklo. A abychom nemuseli ty odstávky v dodávkách tepla dělat příliš dlouho, tak jsme se rozhodli vybudovat takzvané provizorní potrubí. A vlastně právě to připojení na provizorní potrubí a potom připojení zpět na to nové potrubí, to jsou právě ty dvě krátké odstávky. Takže jedna proběhla v červnu a druhá nás čeká ještě koncem srpna, od 18. tuším do 20. srpna. Kdo všechno jsou vlastně odběratelé tepla, teplé vody, kam všude United Energy teplo dodává? Tak kdysi jsme jako společnost měli i města Liberec a tak dál. Teď už jsme zůstali opravdu jenom na Mostecku. Operujeme v Mostě a v Litvínově, případně samozřejmě i v Janově. A dodáváme teplo zhruba 34 tisíc domácností plus nějaké ty průmyslové objekty a instituce. Když byla zarážka nebo vlastně poslední odstávka v Unipetrolu, tak byl velký problém s lidmi, kteří tu odstávku měli provádět, ze zaměstnanci firem, protože to byli většinou cizinci a teď se nám začíná zhoršovat opět covidová situace, jak je to s lidmi, kteří budou odstávku nebo prováděli odstávku u vás, u United Energy. Tak u nás odstávku v podstatě dělají dodavatele, které nějakým způsobem uspěli ve výběrových řízeních a jejich subdodavatele. Takže my jsme zatím nepozorovali žádný problém právě v tom, zda tam dělají cizinci, případně, že ano, že bychom s tím měli problém. Na kolik korun taková odstávka vyjde? Pohybuje se to průměrně v nějakých částkách nebo občas jsou nějaké finanční výkyvy?
Určitě jsou finanční výkyvy a je to podle toho, jakou investici zrovna děláme. Třeba v letošním roce investice Severočeské teplárenské, což je právě ten distributor tepel a je to majitel těch tepelných zařízení, investuje zhruba 130 milionů a plus nějakých 11 milionů je ještě potom údržba toho zařízení. Nicméně my v letošním roce děláme investici i na zdroje, byť nestojí, protože v letošním roce začínáme s rekonstrukcí jednoho z našich kotlů s fluidní technologií na biokotel. A to je zase další investice. Všechny ty investice se pohybují v řádech do stovek milionů. Co to bude znamenat, že přecházíte na biokotel? No tak určitě je vám známo, že ten takový ten cíl Evropy odklonit se od uhlí a my jako teplárna se tím samozřejmě musíme zabývat. A tak se na takovou dekarbonizaci, odkon Evropy od uhlí připravujeme tím, že se snažíme vytvořit nějaký multipalivový zdroj, abychom mimo uhlí mohli spalovat v tom systému CZT i jiné druhy paliva. Vy mluvíte v množném čísle o těch druzích paliva. Mě by zajímalo třeba v poslední době společnost Veolia uvedla, že do budoucna by mohlo být pro teplárenské společnosti zajímavé spalování kalů z čistíren odpadních vod. Je například tohle směr, který by vás mohl zajímat? Tak je to fenomén, my to samozřejmě sledujeme, o tomhle uvažuje řada tepláren, ale u nás v té první etapě je to právě ta přestavba toho kotle, především na ten biokotel, to znamená na spalování biomasy. Pak jistě víte, protože od roku 2012 tady máme nějaký projekt výstavby zařízení pro energetické využívání odpadů, to znamená vlastně energetické využití komunálních odpadů, toho odpadu v černých popelnicích. A pak předpokládáme taky nějaký plynový zdroj. To, jestli budeme spalovat ještě čistírenské kaly a tak dále, tak je to taky hudba nějaké budoucnosti, ale u nás je to prioritně mix vlastně biomasa, plyn a odpad. Kolik v současnosti teplárna pro svůj provoz potřebuje uhlí na den? Tak z toho asi budu muset trošku vybruslit, to je otázka spíš na odborníky, to nevím, ale určitě to můžu zjistit a pokud by měli i naši odběratelé zájem o takové číslo, tak určitě ho budu moct dohledat. Neptám se na to, že toho uhlí je zatím dostatek, jo, hodně, ale jak by to bylo třeba do budoucna s množstvím těch kalů nebo té biomasy, jestli by ten objem byl schopný nahradit ten objem toho uhlí, který potřebujete? To mluvíme právě o tom mixu. Třeba pokud vím, tak ten biokotel by měl spalovat až 100 000 tun uhlí. Naše spalovna, budu říkat teda spalovna, ale myslím tím energetické využívání odpadů, by měl spalovat až 150 000 tun uhlí. O tom, jaké palivo v tu danou chvíli budeme spalovat, to záleží vlastně na té cenové relaci, protože my už jsme v minulosti kdysi, myslím, že v roce 2011, spolu spalovali biomasu, ale přestali jsme s tím právě proto, že biomasa se najednou se jim zvedaly se náklady a byla cenově nedostupná, takže se to nevyplatilo. To, že chceme dělat nějaký multipalivový zdroj, přesně tak, zdroj, tak je právě o tom, že chceme, nebo chceme mít tu možnost v té dané chvíli využívat vlastně to nejlepší palivo i s ohledem na tu cenu. Vyberete uhlí od severočeských dolů, což jsou vlastně doly Bílina, a ty mají, myslím, povolení do roku 2030, jestli se nepletu, což už je za 10 let. Je to všechno strašně krátká doba. V podstatě, když si to vezmeme, tak i skládkování mělo být zakázáno už někdy v roce 2020, najednou se nám to posouvá a jsme také u roku 2030. Tak ano, je to krátká doba. Já říkám, že vlastně my se snažíme ten multipalivový zdroj mít někde do třeba 8 let. Když na ní budete přecházet, jsou to samozřejmě velké investice. Víte zhruba, v jakém rozmezí finančním se pohybujeme při nákupu nových technologií nebo obnově těch technologií? Pokud budeme vlastně mluvit, teď mluvíme o tom multipalivovém zdroji, pokud budeme mluvit opravdu jakoby komplexně, tak jsou to opravdu částky miliard korun. Třeba je známo, že a už jsme to i deklarovali kdysi, když se nás na to ptali, kolik stojí taková výstavba EVO, tak jsme říkali, že to pohybuje okolo 3 miliard. Teď tu máte biokotel, máte k tomu prostě další věci, takže je to opravdu v miliardách. Trošku spoleháme na to, že pokud jsou to obnovitelné zdroje, a my hovoříme o obnovitelných zdrojích, že bychom mohli získat i nějaké dotační programy, že bychom na ně mohli dosáhnout, ale to je otázka zdali. Když budete takovéhle investice dávat do ekologie, projeví se potom i ve finále cena teplé vody u Mostečanů? Změní se nějak ta cena?
V tuhle chvíli jako si myslím, že nepředpokládáme, že by se to nějak jakoby výrazně změnilo, ale ono je těžké něco dělat teď, protože vlastně nevíme, jaké budou jako ty vstupy, ale jak říkám, chceme využívat v tu danou chvíli to palivo s ohledem na tu cenu. Nepředpokládáme a už vůbec ne skokové zdražení toho tepla pro odběratele. Vy v současnosti používáte k výrobě hnědé uhlí, jak je to s hnědým uhlím a ovzduším? Tak hnědé uhlí a ovzduší. Řekněme si rovnou, že využíváme uhlí, které je tady v tomhle regionu a lidé jsou na to zvyklí. Co se týká ovzduší, my samozřejmě se musíme držet nějakých limitů, nějakých emisních limitů a ty jsou jasně daný prostě Evropskou unii a my je nemůžeme překročit. Tak to prostě je. Řada lidí má právě strach i z budoucí spalovny odpadů. Tam jsou ty limity ještě přísnější. My jsme prostě drženi nějakými limity. A řekněme si ještě na druhou stranu i to, že pokud dojde k útlumu uhlí, pak dojde v podstatě i k omezení pracovních míst. Já teď trošičku odbočím. Například v sídle britských premiérů mají vlastní zvíře, tam mají kočičku. Mm-hmm. Prezidenti Spojených států mají psa, vy máte také svoje zvíře, je to tak? My máme dokonce několik těch zvířat. Když jsem dělala nástěnný kalendář, jmenovalo se to Život u nás a tam jsme se zabývali tím, jaká zvířata máme v teplárně a koukali jsme, kolik jich je, dokonce i chráněných. Ale samozřejmě, myslím si, že vy se ptáte asi ty. Ty, co jsou nejvíš. Tak, ty, co jsou dokonce nejvíš. Musíme říct, že jsou vlastně na místě, odkud vychází spaliny od vás, takže asi s tím životním prostředím to nebude, tak špatné. Špatné, takže co to je za zvířata? Jsou to chránění dravci, je to sokol stěhovavý, který se k nám nastěhoval už v roce 2014. A jak jste říkal, nastěhovali se nejvýš, ano, jsou někdy ve 150 metrech. Nicméně úplně první jejich zahnízdění bylo na výrobním bloku, což je zhruba jenom ve 40 metrech. A to je úplně nejnižší bod v České republice, kdy zahnízdili dravci, protože v takhle nízkých prostě výškách oni opravdu jako nehnízdí. Tak to je velká jakoby zajímavost. Já vím, že vy jste se do těch 150 metrů za nimi vydala. Jaké to je být v té výšce? Vidět nejenom samozřejmě váš podnik, ale rozhled do celého mostu a vidět i ta zvířata v jejich místě bydlení. Je to skvělý, já jsem se tam dostala dvakrát, poprvé, jak říkáte, do 150 metrů, protože jsem tam vylezla s ornitologem Václavem Beranem, který má ten náš region na starosti, a ty sokoly kroužkoval, což bylo opravdu jakoby zajímavé vůbec to pozorovat a já jsem měla ty ambice to nafotit, tak aby to jakoby pěkně vypadalo. A v letošním roce jsem tam vylezla po druhé, protože jsem si řekla, že když jsem vylezla do 150 metrů, vylezu i do těch 180 a bylo to naprosto úžasný. Bylo to namáhavý, ale bylo krásně, takže bylo krásně vidět a ten zážitek je opravdu jako pěkný. Počítám, že za sokoly se jen tak asi nikdo do té výšky nevypraví, ale co kdyby chtěl někdo vidět, jak váš podnik vypadá, jak funguje? Možné se za vámi vydat a prohlédnout si United Energy? Určitě, my už leta letoucí děláme exkurze nebo organizujeme exkurze. Od roku 2008 jsme organizovali zcela pravidelně každý čtvrtek pro školy, jak střední, tak základní. To z různých důvodů už neděláme, nicméně pokud by lidé chtěli nebo nějaké skupiny se podívat, tak není vůbec problém. A na našich stránkách, které jsou odlišné od stránek United Energy, jmenují se www.tepelnapohoda.cz, je možné najít si vlastně nějakou takovou žádost a požádat si o exkurzi. My chvíli mluvíme o United Energy, chvíli o Severočeské teplárenské, tak jaký je tady poměr mezi nimi? Jaká je provázanost těchto dvou firm? Provázanost je tam veliká a je pravda, v tom máte úplnou pravdu, že lidé si hodně pletou, co je United a co je Severočeská a jaký je vlastně mezi nimi vůbec vztah. Takže abych to úplně zjednodušeně uvedla na pravou míru, tak matka United Energy je vlastně výrobcem elektřiny a tepla, zatímco dceřiná společnost Severočeská teplárenská je právě distributorem toho tepla. A jaké je investice v nejbližší době čekají buď to United Energy nebo Severočeskou teplárenskou. My jsme mluvili o tom přechodu na fluidní spalování, ale to je ještě poměrně vzdálená věc. Co tedy vás čeká v nejbližší době, třeba něco zásadního? Tak fluidní spalování, to je to, co probíhá teď. Fluidní spalování jsou v podstatě kotle s touto technologií a na tom v podstatě jedeme a spalujeme uhlí. Takže to je technologie, je ty kotlů. A v nejbližší době je právě ta rekonstrukce toho kotle, na který pracujeme už teď a který bychom chtěli mít v provozu v příštím roce. Takže je to nějaký čas a pro nás je tohle to nejaktuálnější. A je to tedy tak, že ten kotel, když to řeknu laicky, spolkne daleko víc věcí než uhlí?
Nemůžeme říct, že spolkne daleko víc věcí, protože tenhle ten biokotel bude čistě na biomasu. To znamená, že už nebudeme spolu spalovat biomasu s uhlím, jako jsme to právě dělali v roce 2011, kdy vlastně právě jsme s těmi fluidními kotly spalovali uhlí a zároveň přidávali biomasu. Tenhle biokotel bude čistě právě na tuhle biomasu. No tak já držím palce, ať se opravy, ať se odstávka povede, ať se povede i dostavba nového kotle a mějte se fajn. Mým hostem byla Miloslava Kučerová ze společnosti United Energy.